Vítejte u našeho dalšího videopohledu na mobilenet.cz, tentokrát s velmi exkluzivním hostem. Do redakce se nám totiž dostal Acer 2TV 510, tablet s operačním systémem Windows 8. Jedná se o prototyp, nefinální verzi, protože tablet na trh bude vstupovat až někdy na podzim roku 2012, představen byl teprve před měsícem a samozřejmě vzhledem k tomu, že Windows 8 také nejsou hotovy, tak operační systém v tomto tabletu rovněž není finální a jedná se pouze o beta verzi. To vše tedy musíme mít na paměti, když se budeme na tento tablet dívat. Nyní ale už si pojďme Acer 2TV 510 představit podrobněji a podívejme se na jeden z prvních tabletů s tímto operačním systémem, který dorazí na náš trh. Jedná se o tablet s uhlopříčkou displeje 10,1 palců. Ohledně rozlížení displeje jsou na internetu poměrně rozporuplné informace. My jsme ověřili rozlišení displeje ve správci zařízení a v rozlišení displeje je 1366x768 pixelů. To znamená rozlišení, které běžně najdeme například u notebooků s operačním systémem Windows. Technologie displeje je potom IPS. Vidíme, že kolem displeje máme elegantní černý rámeček a poté vše je orámováno ještě takovýmto bílým rámečkem. Celý design hodnotím velmi pozitivně, zařízení je velmi elegantní a to i ze zadní strany, která i když je plastová, tak budí dojem broušeného hliníku a tablet jako takový působí velmi hodnotně, i když je vlastně vyhotoven celý z plastu. Potom na displeji máme ještě webkamerku, kamerku sloužící pro videohovory. A zde pod displejem máme jediné tlačítko na přední straně, které je kapacitní dotykové a slouží pro návrat na domovskou obrazovku, přepínání mezi posledními aplikacemi a tak podobně. To si za chvíli ukážeme. Pokud se podíváme na další prvky kolem na těle displeje nebo na těle tabletu, zde máme 3,5 mm jack, posuvný zámek, který ovládá zamykání orientace displeje, aby se nám nepřetáčel, když nechceme, a zde máme vypínací tlačítko, kterým se tablet také uspí. Na pravé straně máme klávesy pro regulaci hlasitosti, velmi chválíme HDMI konektor, který ne na všech tabletech nalezneme a vždy musíme většinou volit nějaké redukce a tak podobně, takže zde je velmi pozitivní, že zde máme HDMIčko přímo integrováno. Zde máme micro USB konektor, kterým se zatím tablet nedá nabíjet. Zde potom máme slot pro micro SD kartu, vidíte, že není nijak krytý, a zde potom máme slot pro SIM kartu standardní velikosti, nikoli tedy micro SIM kartu. Tady a tady potom máme reproduktory, které jsou podle mě velmi kvalitní. Máme zde také logo Dolby Home Theater a myslím si, že když tablet pustíte takto naplno, tak dokáže v celku solidně ozvučit i menší místnost, takže se za hudební přednes tohoto nového Aceru vůbec nemusí jeho majitel stydět. Pojďme se ještě nyní podívat na spodní stranu. Zde máme nabíjecí a dokovací konektor, skrze který lze připojit jednak dokovací stanici, o které bude řeč za chvíli, tak samozřejmě také další příslušenství a skrze tento konektor se tablet také nabíjí. To znamená, že místo micro USB konektoru musíte použít ten dodávaný kabel, což je trošku škoda. Zde vidíme dvě záslepky, které slouží právě, kde máme úchyty nebo jakési kolejničky, které slouží potom pro uchycení tabletu v dokovací stanici. Ta se bude údajně s tabletem dodávat standardně, to znamená, že nikoli jako u Asusu Transformer Prime nebo Infinity, tak u kterého nebyla klávesnice v základním balení, tak zde už bude v základním balení a v podstatě má ještě jednu funkci navíc oproti klávesnici známe například od toho Asusu. Jednak můžeme klávesnici použít a zapojit stejně, jako kdybychom používali klasický notebook, to znamená displej takto a klávesnice by měla směřovat tlačítky vzhůru a byla by v těchto místech, tak potom také v druhé poloze, protože kloub na klávesnici, který uchycuje tablet, se může otáčet až o 270 stupňů. To znamená, že klávesnici můžete přetočit na druhou stranu tak, aby směřovala klávesami dolů a vytvořila vlastně jakýsi stojánek,
A mohlo by se jednat například o prezentační konfiguraci, to znamená, že v té konfiguraci by klávesnice byla takto za tabletem a tlačítky směrem dolů. Klávesnici bohužel ale s tabletem ještě nemáme, to znamená, že se můžeme podívat pouze na samotný tablet jako takový a klávesnici můžeme vyzkoušet později, až se nám do ruky dostane finální verze tabletu. Podívali jsme se, co je na přední straně a na bocích. Ještě si pojďme podívat na zadní stranu, kde máme 8-megapixelový fotoaparát s automatickým zaostřováním a vidíme, že zde máme i přisvětlovací LED diodku a tato malá modrá dioda indikuje, že je fotoaparát v používání. Na zadní straně potom máme už jenom logo Acer, jinak je zadní strana zcela čistá a možná se sluší asi zmínit, že ji nelze nějak odejmout, to znamená, že baterie tabletu není nějak vyjímatelná nebo vyměnitelná pouze případně v servisu. Co tedy máme vůbec uvnitř? Jedná se o tablet, jak už jsem říkal, s operačním systémem Windows 8 a jedná se o platformu x86, to znamená, že nemá ARMkový procesor, má klasický Intel procesor, který je dvoujádrový a má takt 1,8 GHz. My si tady můžeme v rychlosti ještě podívat na plochu a správce zařízení a abychom viděli některé specifikace toho tabletu podrobněji, když už o nich mluvím. Takže zde vidíme tedy, jak už jsem říkal, že procesor je dvoujádrový a má takt 1,8 GHz. Pokud je tablet takto v plném zatížení, když se tam říká startuje, tak je rychlost zvolená 1,8 GHz, ale pokud není v používání, tak se procesor podtaktuje až zhruba na nějakých 0,6 GHz, to je tady všechno hezky vidět. Poté mu asistuje 2 GB RAM paměti DDR2 a hard disk, nebo spíš flash disk, uvnitř má kapacitu 60 GB. Integrovaná grafická karta je v série 3600, to znamená klasická karta, kterou nalezneme v levných notebookích. A možná ještě jsem nezmínil hmotnost toho celého tabletu, která činí 590 gramů, což už je poměrně hodně, ale pokud to porovnáme například s iPadem 2, který je už hodně těžký a je to jeden z nejtěžších tabletů vůbec na trhu, tak je Acer stále lehčí, a což zhruba o nějakých 70 gramů, takže se to stále ještě dá. A vzhledem k tomu, že se jedná o 10,1 palcový tablet, tak se jedná ještě o rozumnou hodnotu. Tolik tedy k technickým specifikacím a my si nyní můžeme v krátkosti představit systém Windows 8. Ještě vás nalákám na náš druhý videopohled, kde se budeme systému Windows 8 na tomto tabletu věnovat podrobněji. Zde tedy pouze taková rychlá prohlídka prostředí. Pojďme tedy na prohlídku prostředí. Možná jste si všimli, že zde přibylo jedno zařízení, jedná se o Nokia Lumia 900, která má shodou okolností velmi podobný design s bílým rámečkem a černým ohraničením displeje. To je ale vedlejší. Hlavní je, že na tomto telefonu máme operační systém Windows 7.5, ze kterého vlastně Windows 8 vycházejí. To znamená, že pokud jste uživateli Windows Phone, tak se v tomto systému ve Windows 8 zorientujete poměrně rychle. I když se tam přibylo množství věcí, se kterými může mít nový uživatel trošku problém, tak si je pojďme postupně představit. Děkuji Lumi 900 za krátké ukázání dlaždic, já ji dám takto stranou a nyní se zaměříme pouze už na tablet Acer 2TV 510 s operačním systémem Windows 8. Toto je základní nabídka, která se zobrazí po nastartování tabletu. Opět zde máme animované dlaždice, stejně jako v systému Windows Phone, které se animují. Podívejte se, například tato dlaždice s lidmi různě přejíždí. Objevují se tam různí noví lidé, zde například fotky také. A to samé se děje například s indexy akcí, s různými zprávami a tak podobně. To znamená, že dlaždice fungují úplně stejně jako na Windows Phone. Stejně tak je můžete různě přemisťovat a také zmenšovat, případně zvětšovat. Stačí dlaždici podržet, udělat takové gesto dolů a takto si můžeme dlaždici libovolně přemístit, potom ji můžeme takto vzít, například ji někam takto odhodit, přemístit dále, tak podobně. My si dáme zpátky, tak.
To znamená, to jsou tedy dlaždice a operační systém vypadá velmi podobně. Například, když si spustíme počasí, tak vidíte, že ta animace je taková podobná, stejně jako Windows Phone. Jedná se opět o prostředí Metro, to znamená, že zde máme velmi velké grafické prvky a málo ostatní grafiky. Máme tady velké fonty, například zde nám svítí Start a tak podobně. V Marketplaceu jsme našli už i první českou aplikaci E15, takže se můžeme podívat, jak taková česká aplikace vypadá. Ty starty jsou ještě trošku delší, takže a vzhledem k tomu, že se jedná o beta verzi, tak nemá cenu hodnotit rychlost prostředí a tak podobně. Vidíte, že aplikace se ní nespustí, předtím se nám ale spustila, takže tak to nyní vypadá, už se nám spustila. Takto si můžete opět v Metro designu prohlížet nejdůležitější zprávy. A takto si můžete potom číst. Systém jako takový je velmi rychlý už v tomto nehotovém stádiu, v beta verzi. Vše běží opravdu velmi rychle a nikdy jsme se nesetkali s nějakými většími prodlevami, pokud tedy aplikace fungují tak, jak mají. Já můžu v rychlosti ukázat například, jak vypadá takový marketplace, kde opět můžete nakupovat aplikace, což je u stolního operačního systému od Microsoftu novinka. Doteď jsme viděli marketplace pouze na Windows Phone, nyní máme marketplace i na dospělých Windows 8. Takže se můžeme podívat například kategorie hudba a video. Zde máme už několik aplikací, které se lze stáhnout. Například tady pro texty písní zde máme aplikaci Lyrics. Dáme instalovat a aplikace se nám stáhne za chvilku. Zde tady jsme si nastartovali aplikaci, kterou jsme si právě stáhli z Marketplace. Bohužel momentálně nemáme v hudební databázi žádné skladby, takže zde máme pouze nějakou připravenou nabídku. Pojďme se ale podívat na to nejzajímavější, co dělá Windows 8 rozdílným oproti ostatním systémům, a to jsou gesta. Vy budete na Windows 8 s dotykovou obrazovkou používat gesta úplně vždy a úplně všude a jich opravdu hodně a chvilku trvá, než se je naučíte. Já sám se nyní obávám, že si nevzpomenu na všechny, ale tak snad se vše podaří. Základní gesto je takto z černého rámečku zprava směrem k obrazovce. Ukáží se vám hodiny, které lze takto potom deaktivovat. Ukáží se vám stav baterie a případné připojení přes Wi-Fi. A potom zde máme několik základních ikonek hledání, kterým se dostaneme k hledání jednotlivých aplikací. Potom si zde můžeme prohlížet zařízení, sdílet anebo vstoupit do funkcí a nastavení. Zde můžeme měnit například hlasitost, podívat se na notifikace, které můžeme stišit, měnit klávesnici a tak podobně a vstoupit do obecného nastavení celého tabletu. Velmi, velmi hezké je takto možnost si takto změnit pozadí. Můžete si měnit dokonce i barvu celého systému. Vidíte, že teď nyní bude teda všechno červené. My se dáváme zpátky do modré, jakožto barvy našeho portálu. Trefil jsem se do té správné? Ano, trefil. Potom si tady můžete samozřejmě změnit i váš obrázek a nastavovat různé věci od času a data přes různé notifikace, hledání a tak podobně. Takže a vidíte, že všechno je v tom Metro designu, v designu, který vychází z Windows Phone. Takže to bylo první gesto, zprava doleva, které nám ukáže takovou tu základní nabídku. Funguje i v různých aplikacích, to znamená, pokud si otevřeme například mailovou schránku, a dáme takto gesto doprava a dáme z nastavení, tak vidíte, že se nám tady ukázaly
například další možnosti. Máme tady možnost nastavit účty. Vidíte, že jsme tady máme Hotmail, Gmail a potom druhý gmailový účet mobile.cz. Vše je integrováno, vše běží naprosto perfektně. Nemusíte si stahovat žádný Outlook nebo nějaký další program. Je to tak, jak to má být u dalších tabletů a je to velký posun oproti počítačům s Windows 8. Takže tolik tedy gesto zprava. Potom máme zde gesto ze zhora, které nám ukáže nějakou kontextovou nabídku. A potom gesto zleva nám přeskakuje poslední aplikace. Tímto způsobem tedy můžeme přecházet mezi všemi otevřenými aplikacemi. A pokud chcete otevřít multitaskingovou nabídku, tak stačí udělat toto. Tolik tedy rychlý pohled na Windows 8. My ještě pro vás připravujeme druhý videopohled, podrobnější videopohled, kde se podíváme mimochodem na to, jak vypadá klasické prostředí Windows 8 bez prostředí Metro, to znamená klasické počítačové prostředí. A podíváme se na spoustu dalších funkcí a některá specifická gesta ovládání některých aplikací a podrobně se podíváme na některé vestavěné aplikace, případně stažitelné aplikace, jak vypadají. Děkuji za pozornost a těším se u dalšího videopohledu na mobile.cz.